A nebo to můžete i nahrát. A ono to je, tak to nemusíme prozrazovat, kde to je, ale je to tadyhle kousek od Nepomuku, že jo, v západních Čechách. A. Nepomuk, tam jsme dělali Černý barony. Přesně na ten zámek se koukám. Koukáte. Jsem na druhém kopci. Tam je to krásný. Je. No tak on je to skoro všude krásný v Česku. To je pravda. Ale tam obzvlášť. No a tak a oni jsou starý jak? No právě málo. Málo. Pepíkovi je 20, tak zhruba, no a Rozárce tak 14, no. A Rozárka může tak 80. 80 let se může dožít Rozárka? No tak to je... To, no to je... To budou dvě generace se o ní starat. No, asi i neteře, no. To je zatížení rodiny teda na dlouho, že jo? Šišma, to jsou pak pravnoučata, říká, to je po prababičce, ale máme tady toho ptáka ukecanýho, no. A teďko ona se musí naučit tu novou rodinu. No, jo. Právě. Ale jak je to tam s tím okolím? To bydlení a takový, když tam přijedete, tak to vám oni platí? Nebo tak vám podle řeknu? Toho, co máte ve smlouvě. Jo. Buď to si to hradíte jako sám, no. Anebo vám to platí ten operní dům. No tak, když to platíte sama, tak to můžete bydlet nějakým... No to si pak vyberete tu cenovou relaci. A... To dávám odpovídat. No. No, ale takže někde, no a když je to ta velká scéna slavná nějaká, co jste zpívala po světě, tak ty zařizují ubytování? Třeba Metropolitní, tam jste měl jako honorář, no. Ale byt jste si zařídil nebo prostě hotel sám. Jo. Mm-hmm. No co kdybych chtěl spát v opeře, jako v tom baráku? No tak je pravda, že gaučík v šatně tam byl. No. No jo, ale zkouší se tam kde co, takže jako to by tam jako vás pořád někdo rušil. No a jak dlouho jste tam byla? No tak převážně to je takový 6 neděl do premiéry se zkouší. 6 neděl? Nebo 2 měsíce a... Co by mě třeba kručelo v břiše? Hlasitě. To není slyšné. To si myslím, že to tak hlasitě není. Ne? Mm-mm. No tak vy máte prostorový jenom mikrofony, ne? Nebo ne, my nemáme žádné mikrofony. No tak to je dobrý. To je dobrý. Na tohle to je dobrý, protože ten mikrofon to je v tomhle hrozný, že máte někde na těle port a jenom... Tam se ozve čočka spoledne, že jo? Ale tak mě tohle to hrozně fascinuje ten obor, protože mě je úplně upřenej bytostně. A taky si představuju, třeba s tím dirigentem, no tak to trošku už znám, ale... Třeba když je ta árie ve dvou, že jo, s partnerem. Duet. No tak to taky, to je hrozně závislý, jsou na sobě, že jo. A no samozřejmě. Teďko, hlavně je... jako, víte, pěvecky, to je v pohodě, jo. Ale no. Teď vy ještě tam musíte splnit to režisérovo aranžmá. Jo. A na všechno máte třeba jednu dobu nebo dvě doby, jo. To není jako v činohře. Jak jednu můžete... dobu, dvě no, doby? No máte tam třeba pauzičku, kdy si musíte dát třeba pusu. Jo, no na tu ale... druhou dobu si máme no a ne, máte třeba raz, dva a pak to musí skončit, protože musíte zpívat. Jo, takhle. Jo, to je, jako je někdy teda ty skladatelé tam mají delší čas, jako jo, ale někdy jsou takové prostě akce, nebo někam musíte dojít, něco musíte sebrat, jo, a máte na to jenom určitý čas, protože ten orchestr jede. No to já vím, no. To je jako opravdu, jako je to někdy jako složité, některé ty aranže jsou... opravdu v těch operách jako velice jako složité a musíte si dát pozor, abyste všechno stihnul. No a tady, když zpíváte s těma rockerama, máte tu jednu kapelu, s kterou ráda zpíváte. Mm-hmm. Zpívám s barokem, ten projekt se jmenuje Druhá tvář a vlastně zpívám tam takové jako, jak se tomu teď říká, pop operní melodie. Jo, jo. A pak tam zpívám rockovou hudbu, jako třeba písničky od Nightwish. A Mercuryho. Od Queenu hlavně, ano. A myslím, že to vám to nepoškodí nějak ten hlas? Musíte si dát pozor. Jo. Mm-hmm, protože já ten večer používám, jak by se dalo říct, ten falzet operní, taky vlastně ten plný hlas, co používají popoví zpěváci. Jo. Mm-hmm. Pozor, on je hlas hlavovej, je teda tón hlavovej, že jo? Ano. A pak je hrudní. Ano. A ještě nějaký? Jo, no. Pak jo, ale ten není operní. Ne, víte, jako prostě my zpíváme to operní posazení je vlastně v tom falzetu. No. Ale popoví zpěváci zpívají převážně plným hlasem. Plným. To je ten, ne hrudní, on musí být taky v hlavě, jako jo, tak jakože, to je ale dlouhé vyprávění, to bychom tady seděli tak 5 hodin. No a tak jako slušně by mě to zajímalo, ten rozdíl mezi tím falzetem a tím plným. No tak to je úplně jednoduché. Operní hlas, že zní. No, jo.
No, I want to break free. Jo, to je ten druhej. No, vidíte, jak, no. Jak to dobře jde. No. Ale ten operní, že ty operní pěvci mají vždycky tak silný ten hlas, to se s tím rodíte, jako, nebo co? No tak samozřejmě máte materiál v krku. No. A předpoklad pro ten operní zpěv by měl být ten větší hlas, nebo ten velký. Já jsem ho měla odmala, ano. Jo. Počkej teď, vy jste začínala u nějakých počítačů, jsem koukal, že jo? Jo, jo. Co to bylo? Vy jste dělala někde úplně, já jsem žasnul na ten váš úplný začátek, na nějakých starých komputrech, takzvaných komputrech, že jo? Já jsem dokonce začala na děrovacím stroji. Děrovala jsem ty štítky takhle, no, které se pak dávaly do toho počítače. A kde to bylo? To bylo Výpočetní středisko Jihozápadní dráhy Plzeň. Výpočetní středisko Jihozápadní dráhy Plzeň? Ano. A tam jste nastoupila jako tahle ta operátorka? Ano. A pak vlastně jsem si udělala dálkovou školu přes počítač, pak jsem byla u dálnopisu a pak jsem byla samostatnou operátorkou. Operátor a pak operátor k sobě. Že jo? No. No a pak jsem byla samostatnou operátorkou, tehdy se tomu říkalo, u počítače 3,5. generace. To byly ruské takové obrovské ruské mašiny, ano. A Randall tam byl úplně neskutečný. Randall, a on byl o něco dál než ten děrnej štítek, nebo ono zpracovával. Ne? Ano. Já on se díval, kde je díra, kde není. No. Přesně. A jak jste přeskočila z tohle toho oboru do té opery? No, tak to mě tak jenom zajímalo, jak se potvrdilo, čeho jsem se obával. To mi stačí. No a teď už stárnem, můžeme nechat, ale vy jste to vyhrál a vím, že pak vám nějak ukradli Instagram nebo co? Jo, a to jsme to řešili i minule. No, že jo, a to potom, jsem si vybavil. No, tam, já už si to nepamatuju, prostě jsem o něj nějak přišel, no, a nějaký pán tam prodával zbraně potom. Potom? No, jako na vaše jméno, jo? Já nevím, jestli si to přejmenoval, nebo to bylo na moje jméno, ale každopádně to bylo na tom účtu, kde mě ty lidi sledovali a no. No, abyste se teď věnoval a věnujete teda divadlu, že jo? Jste jich prošel několik, teď jste byl v městských, ne? Teď jsem byl v městských divadlech pražských, kde jsem před rokem odešel a teď jsem nastoupil do Národního. Národního. No tak vy tam teďko jdete s tím novým vedením, to je Skútr, ty tady byli, že jo? Mm-hmm. Tak to bude možná takový progresivní vedení trošku, ne? Mladiství na poměry Národního divadla. Jo, já myslím si, že jo, že právě já jsem s nima zkoušel Bouři na Shakespeareovských slavnostích a myslím, že jsme si dost rozuměli a oni mají tak jako dobrý cit, myslím si, že pro to Národní divadlo úplně ideální. No to nevím, no tak to ono uvidíte, no musíte dávat bacha, protože oni na těch fotkách vypadají jinak, že jo. Ona si tam mám taky pěknou fotku. No jasně. Tak 20-30 let starou, aby to jako mělo drive a jo. To, ale dneska tak to je normální, ono není divu, že se tak lidi seznamují, ale byste se seznámili klasicky ještě, jo. No. Ano. No tak to jste jako trošku vzácný případ dneska. Já myslím, že ne, aspoň s tými bubliny lidí to tak není. Není? Ne. A co to je za bublinu? To je bublina taková jako, to říct, no, asi divadelní bublina. Jo. No. No to je pravda, u divadla to tolik není, no. Tam to není, no, tam se ty lidi potkávají. No tam se potkávají až moc právě. Až moc, no. Protože to je tam trošku ten problém. No, ale vy jste se věnoval divadlu, předtím jste hrál hodně v seriálech, teď jste hrál nějak méně v seriálech, že jo? A to jste si tak sám korigoval? No, já už jsem toho byl nějak v uvozovkách přepapanej a říkal jsem si, že se rád uklidím někam do sklepa. Že si trošku od toho jo. To je zvláštní, to v tom vašem věku moc lidí neudělá, ale není to nemoudrý. No, a jako je mi dobře. Teďka. A zas už nějak se otvírám tomu filmovému světu víc. No. Jo, teďko v něčem hrajete a máte hrát, že jo? Ve filmu? No. Jo. Teďka jsem točil pokračování filmu Poslední aristokratka, co se jmenuje Aristokratka ve Varu, a no. Pak televizní film na Českou televizi. No. Vy jste hrál ve Vyprávě předtím? Nebo jo, to byla úplně moje první role. Jo, to byla první role. No. Tak vy hrajete takový pozitivní typy, ne? Ve filmu jo, na divadle je to tak pade na pade. Na divadle to je pade, ale ve filmu a v televizi spíš takový pozitivní. Klaďasy. Jo, vy máte i takový hlas, takový kladnej, no. Mm.
A tak působí to možná i na tu partnerku, ne? Doufám. Jo. No ne, protože to je výhoda těle těch typů, víte? Protože já, i když jsem zdvořilej, tak se lidem zdá, že to přidrzlí a tak. Ne, vy působíte jako pozitivní člověk. No tak jo, a to já se na to nadřu jako kráva. No tak já vždycky tak se zájmem tyhle typy, jako jste vy, studuju, protože si říkám, ty mají úplně jiný život. No ale já to mám taky, že když jsem jako v neutrálu, mimicky nějak, no. Jak se netvářím, tak si lidi myslí, že jsem naštvaný a nebo smutný. Taky to tak mám a musím smutný. Smutný je výhodný. Smutný je výhodnější než naštvaný. No. Jenomže pak všichni chodí a šmara, co ti je? No utěšovat. No je to otravný trošku. No u holky to tak nevadí. U holky to tak nevadí asi. Nevím. No, no tak ona žena se má starat, tak je to takový přirozený, co je ti a tak. Jo takhle, jakože no. Když se ne, ta žena stará o mě. No ne, ale vůbec je to někdy i výhoda na seznámení, že člověk jí dá najevo, že zrovna ona, když se optá, tak jsem trošku zlepší nálada a tak. Já jsem takový zmatený z toho teď trochu. No, vy s tím nemáte žádný problémy, že jo? Když to, oni ty holky prostě na vás tak koukají jako na takový pozitivní typ mladíka. Když to já jsem se na to nadřel a tam měl různý strategie, že jo? Například? Tohle nebudu prozrazovat. A to bylo velmi komplikovaný. Protože se mě báli, polovina se mě bála. No jasně. Umíte si to představit? Asi jo, asi no. Ne. Asi nevím vlastně. Jsem se zjevil a oni zmizli, že jo? A už máte svoje know-how teda. Trošku pozdě, ale no tak to je jedno. Druhá věc je, že vy, když jste vyhrál ten Stardance, což má svůj dopad, že jo? To jsou plný noviny, je to úspěch, lidi to sledují, mají to strašně rádi. Pardon, že vás přerušu, myslím si, že s tím i souviselo to, že jsem se chtěl uklidit někam. No a to jsem se chtěl zeptat, jestli jste z toho nebyl trošku? Jo, bylo toho moc, jo. Bylo toho moc. Vím, že po každém tom přenosu v sobotu byl přenos a v neděli jsem jenom se procházel a nechával to všechno vyvětrat. No. Jo, tak vy jste na to citlivý. Na co? No, na tyhle ty vedlejší efekty té práce s veřejností, která herectví nebo takováhle věc nese. No. Proč myslíte, nebo jak jste na to přišli? No, že vám na to lidi reagujou a že... Jo, to byla otázka, jestli na to jsem citlivý. No. Jo, takhle. Jste takový nesoustředěný, bych řekl. Jsem roztěkaný. No. No je to samozřejmě do určitý míry. Jakože když toho je moc, což během toho Stardance ten mediální tlak je obrovský, tak jsem to pak musel rozdejchávat, ale jako nevadí mi si o mě přečíst nějakou blbost někde. Je mi to jedno. Dobře, a vy také, když přijete domů po představení, tak... Jste takový jako plné energie? No, jsem. Jo. To je blbý. Jak se to projevuje? V hlavě. Hodně. V hlavě? Jo, jo, jo. A vy působíte tak jako úplně konzolidovaný celý? Ne, já jakože, dejme tomu, během dne jsem nějak v pohodě, v klidu, nebo dokonce i třeba unavený, a pak je konec představení a já bych mohl uběhnout maraton. No, protože člověk... Protože člověk má ten adrenalin, teď mu to všechno najede a v tu chvíli, kdy v 10 skončím představa, že musím v 11 spát, je nepředstavitelné. A z těch mladických zvyklostí běhání a fitness a takový, co z toho děláte? Hraju basket a cvičím. Jo. Co cvičíte? Tak doma, kliky. Doma, kliky. No. Všichni cvičej. A se sluchátkama? Ne. Ne? Ne. Ale pustím si hudbu z reproduktoru. Jo, takhle. Při hudbě a kolik kliků si dáte? Si dáte večer, než jdete spát? Ne, to ne. Spíš ráno, když to jde. Ráno? No. Ještě horší než večer. Je. A vy přijete do koupelny a nejdřív si dáte kliky a pak teprve se umete, nebo se umete. No, to si dáte kliky, ne? Nejdřív si dám kliky a pak se umeju. No, protože jinak by to byl nesmysl, že? Je to tak. No. A ta vaše partnerka cvičí vedle někde, nebo? Buď, a nebo už je někde v práci, a nebo spí. No, ale ona sama si taky zacvičí ráno. Jo. To je zajímavé tohle, jak všichni cvičejí všude, kde to jde. Ono to není zas tak horký, to jako není taková pravidelnost. Ne. Já no, to trochu tak nepravidelně, flákám. Já taky dělám kliky nepravidelně. No někdy i proto, že třeba upadnu nebo tak, tak abych se zvednul, tak to dělám jako klikou.
se vzepřu teda, někdy potřebuji pomoc malinko, ale dobrý. Bez hlavou dolů. No, takhle. Ale no, tak teďka začnete v Národním divadle, tam už víte, co budete hrát? Teďka zkouším Valerie a týden divů, což aha, je román od Vítězslava Nezvala a ano, bude to ano, na nový scéně s Laternou magikou. Jo, takže to bude pohybový. To se v Skútr předvede. Režíruje to Jakub Šmíd, ne Skútři. Ne Skútři, já myslím. No ale tak to bude asi Valeria týden divů, to bude obrazové, ne? Bude to asi hodně, určitě hodně obrazový, hodně abstraktní, surrealistický. Je to těžký. Nebo chceme to zprostředkovat tak, aby to divák vzal, aby to pochopil. Což já při čtení té knížky jsem měl velký problém to chápat. Jo? No, jsem musel přečíst víckrát. No tak to se uvidí přitom. Ale vy na mě pustíte, že jste takový strašně klidný. Jo, já jsem nervózní přitom dost. Jo, A to by mě zajímalo, jak vypadá, když jste klidný teda. Spím. Jo? Jo, takže vy máte jenom dva módy takový, jako no, úplný klid, anebo takový nebo klid, nervozita. Ale jako, že jste trošku nervózní a přitom to na vás vůbec nedělí, vy působíte tak jako, že jste až moc klidný. Až uklimbaný takový. No takové jako, že tak jedete si na ten svůj rytmus a ten je takový. No jo, to mám svůj čas. Jo. Na začátek si dá miliardu liber na postavení mužstva, takže mám slušný. Jasně, jo. Jasně. No, ale a pak si to zvedám, že jo, tu kategorii, ale tenhle ten online, mám z toho vždycky trošku nepříjemný pocit, že jsem jako venku, no. Mně se líbí, že jsem si tak že sám. Že jste tam v tom světě sám, a vyjedete no, tu kariéru toho trenéra, kariéru, že jo, a tak. No. Jo. O mě vycházejí články každý den. Jasně. Kraus vede tým, Mbappé, u Krause rád hraju, Ronaldo, Kraus ví, jak na to. A já si to, někdy si to i vyfotím. A to je můj bulvár. A v tom ta hra splňuje, co má tam bohužel. Někdy se člověk dostane do zápalu a to. Já rád i kupuju ty hráče, ty jednačky tam. Jasně, jasně. Tam taky rád. A to je prej teďka v té nový FIFA úplně vymakaný. Jo, tak to se těší. Jo. Mě tady to trošku popusovalo někdy. A nejvíc mě štvalo, když se urazil hráč a řekl, že jsem ho urazil tou nabídkou, že už se mnou nebude jedna. Musíte ale tak trošku, pak za tři neděle s ním zase můžete jednat, že ano. Jo, ono, jde to po třech neděle? Ne, no. Okay. A jsem si říkal, ty zihneš ještě. Ale teď jsem na tohle zvědavý, no tak to jsem rád, že to není povinný, já jsem se bál, že no tak vidíte, tak když tak si někdy to můžem domluvit, domluvíme. To. A, no ale je to tak asi 3000 km, když jste to šel poprvé, tak jste to šel jak dlouho? Tehdy jsem to šel 27 dní 27. A já jsem ale nešel z Prahy, já jsem šel z takového nejčastějšího místa, odkud se vyráží, to jmenuje se Saint-Jean-Pied-de-Port a je to městečko na hranici Francie a Španělska. A od tamtud je to 3000 km? Ne. Ne, odsud. Tam no tak proč já tam odsud, když vy tam chodíte z Francie? Kolik je to z té Francie? No tak vy máte čas teď, jsem si říkal. No, ale kolik je to teda z té Francie? Z té Francie to asi 900. No tak to je kousek. No. Takže o tam tuď se tam jde. No proto jsem vám dal ty boty, abyste mohl nazout a vyrazit. No ale ty si vezmeš ve Francii ty boty. No to už můžete na cestu. Jo, no a vy jste šel odsud do té Francie? Ne, to jsem tehdy, já už ani nevím, to jsem nějak jel vlakem asi. No jo, no tak to je ono. No tak to se chtěl. A teď jsi šel po druhý nedávno, ne? Teď právě, já jsem se nadchnul pro ty pěší poutě, protože pro mnoho lidí je ta cesta do Santiago to ten první kontakt vůbec s tím fenoménem toho, že lidi chodí daleko pěšky. Ano. A tak jsem pak rok na to šel pěšky do Říma, tentokrát už ze svého domova, z Českých Budějovic. To šel z Budějovic do Říma? To jsem šel z Budějovic. Jak dlouho? Dlouho. Pocitově měsíce, ale myslím, že to bylo 37 dní. 37 dní. A vy jdete ve dne? Nebo ve dne v noci? Ve dne hlavně. Ve dne. A podle toho, kam dojdete, tak si někde ubytujete, nebo dostanu si lehnete? Tak mě bylo 19 tehdy, tak to je všechno hrozně jednoduchý, že člověk jo. 19, jo, tak to prostě nepotřebuje spát, nepotřebuje jíst, tak jsem vždycky někde ustal na zemi. To já teda potřeboval. No, spát tak a jíst. No ale dobře, ale tak lehnete si někde na trávu, nebo když je to na to počasí, no a když není někde prší, nebo je chladno, tak. No to je blbý potom. Jo, ale co s tím, máte oblečení na to nějaký, nebo co? No tak
máte a to promokne, to oblečení. No. A dokonce někdy to může být i nebezpečný, že jo? Se dostanete v rámci té cesty do míst, kde to není bezpečný a teď je noc. No. A vy do hotelu nejdete jako nebo? Dneska už jo, občas, ale no. Tehdy jsem to nedělal. Já jsem spal fakt jenom venku, ale prostě lidi to takhle dělali stovky let a je to v pohodě. No a nevíte, kolik, bezpečná. Nevíte, kolik jich zahynulo při těch cestách. To je pravda, že vždycky o tom mluví jenom ty, co se vrátí. No, aha. A kam? Tak tohle bylo začátek, teď jste si to dal po letech znova, ale mezi tím jste podnik další cesty, ne? No, je to tak. Mě to nějak chytlo, prostě to chození, a tak jsem se potom Římě takhle vydal do Jeruzaléma, ale já jsem to vždycky musel naplánovat tak, abych to stihnul během těch prázdnin vysokoškolských, tak jsem to zase naplánoval asi na 6 týdnů, tak jsem prošel pěšky kus Turecka a kus Izraele. No a pak jsem pokračoval, každý rok jsem se jednoduše takhle někam vydal. No, no. Tak vidět... Ale pak už taky ne pěšky, že jo, protože ono to omrzí. No na mě naopak, já jsem druhý případ, mě přestává bavit lítání, takže bych začal chodit, víte. No to je úplně perfektní. Ale vy jdete tak kolem 100 kilometrů denně nebo kolik? Ne, to snad ani nejde. To se chodí většinou třeba 30 kilometrů, 25. Jo. Prostě... Ono to chození jako nikdo nemá zas tak rád, že jo. No. Ono jde o to, jako si vypít to kafe, dát si tu svačinu, popovídat si s těma lidma. Tam je pak otázka, proč vůbec někam jít, že jo. No, to je ta záminka, to chození. Musíte mít tu záminku, proč vůbec teďko, do toho Španělska vyrazit. A když jdete do toho Santiago, tou no, stezku, jak tam potkáváte další tyhle, ty, tak se zdravíte, jako nebo... No jasně, jasně. Jo. Já jsem nikde na světě nepotkal přátelštější lidi, než na cestě do Santiago. Tam jsou lidi z celého světa a často jsou to lidi právě důchodového věku, kteří na to mají čas. A teď si udělají ty prázdniny a splní si ten životní sen a vydají se na tu pouť. A vládne tam nesmírně přátelská atmosféra. Vy nějak rodiče jste do toho zaangažoval, že jo? Všechny. Já jsem do toho zaangažoval rodiče, pak svého bratra. Rodiče už byli třikrát, bratr byl dvakrát. Jste všichni pořád na cestě. No, to je pravda, že bratr... A pak vlastně to se píšete, je děkuju za věnování, pak to se píšete. Takže vlastně většina těch knížek, co jste napsal, jsou zážitky z těch cest. Všechny. Já nic jiného psát neumím. A to je hezký. To je vlastně něco, co se tak kdysi dělalo a je hezký, že se to dělá znova. No mě dělá hlavně radost, že to ještě čtou lidi. Já jsem nevěděl vůbec, že lidi čtou cestopisy ještě a je to moc fajn a je to krásná práce. A vy jezdíte někdy na nějaký prezentace nebo přednášky nebo něco takového? I to dělám. Ono se to krásně doplňuje s tím psaním, protože psaní je taková introvertní činnost a mě zase baví být mezi lidmi a zdát ty čtenáře, tak dělám přednášky. V podstatě je to tak, že je mám po celé republice, takže jestli někde bydlíte, tak tam pravděpodobně budu mít přednášku. Jo. A na ty chodíte pěšky nebo jezdíte? Jezdím vlakem, ale vždycky od toho nádraží už se tvářím, no, jako, že jsem tam takhle došel s baťuškou. No, a kde jste byl teďko v posledních letech? Já jsem koukal, že jste byl v Turecku taky a tak dále. No a teď třeba naposledy jsme se vrátili se ženou z Finska. Předtím jsem strávil prázdniny takovou dlouhou cestou po Evropě, kdy jsme jeli do Portugalska, tam jsme strávili měsíc a zase jsme se pak... A vy říkáte strávili, vy chodíte s paní spolu, jo? Ne, to my už jako jezdíme, ale toho, jak jsme jeli autem. No tak jo, no tak to ne, ale to, já jsem si říkal, že... Já už používám i jiný způsoby přepravy, takže jo. Já používám vlaky, ty raději... Já to chápu, no ale jako jít pěšky ve dvou je docela namahavý, protože pojď rychlejš a tam začnou tyhle ty nesrovnalosti v tempu, že jo? No, my jsme si to vyzkoušeli mnohokrát, protože moje žena je velkým fanouškem pěší chůze a sportu, tak jsme byli v Kanadě spolu a byli jsme třeba i na cestě do Santiago v prosinci. Jste šli prosinci. Šli jsme portugalskou cestou, ta vede z Porta a specifický prosinec v Portugalsku je tím, že neustále prší. Uh-huh. A já jsem aplikoval tehdy takovou životní zásadu svoji, říkal jsem, Karolínko, já se ještě nikdy nezažil, že by pršelo opravdu celý den. A teď pršelo 9 dní. 9 dní? Bez ustání. A co Karolínka? Pokračovala. A neproměnila se v Karolínu trošku? Ne, naopak, tak jsme si vyzkoušeli, že nám to spolu jde i přes... I v tom dešti. I přes ten dešť. Museli jsme vždycky si koupit ráno lahev vína teda. A, jo, takhle. Tak už si umíte poradit. Impregnovat se. Jo. Hala zase, hala,
No, a vy o to takové... mi to červený, no. A tak to je hezký, to si umíte udělat hezký, tu cestu. No ne, taky jsem myslel na to, když jdete s Karolínkou, tak nemůžete chodit tak dlouhý štreky, že jo. To žena tak... To ji neznáte. Jo. Naopak, je to přesně naopak. Naopak, jo. Prosím vás. Já si připadám, ona je moje žena mladší než já, a já si připadám, že to je jako, když máte toho staršího psa a pořídíte k němu to štěně, tak on najednou musí běhat prostě a tak. Tak to jo. Je přesně můj případ. Opravdu. Já se nezastavím. Jsi vás o kolik je mladší? 6 let. No, tak to ne. To tak akorát. Protože chlap je vlastně mladší, že jo? No já rozhodně. To já nikdy nedospěju. No, ale vy, když teď už jezdíte autem, no tak to je trošku rezignace na ty pěší chůze, na ty pěší túry. Naopak, já bych řekl, že jsem si z toho odnesl to nejlepší, co jsem dokázal, a to byla schopnost se pobavit s kýmkoliv, koho tak potkám na té cestě. A tohle používám dodnes, používám to pro to psaní svých knížek. A zjistil jsem, že nemusím chodit jenom pěšky, abych se mohl pobavit s lidmi na vesnici. To jsem se chtěl zeptat. Stačí se tam jako tak, objevit a usmívat se. Ale vy jste a dát takový ten, co jde pěšky a volá přes plot, ahoj, jo, jako nebo, jak se začnete bavit s těma lidma? Vlastně jste to vystihl docela dobře. Takhle. Já se usmívám hodně, to funguje výborně, že jo. Ano. Musíte taky umět poznat, kdo má čas na vás. No to je taková empatie, kterou a jinak někoho to může rušit, že jo. No to je ono. To je důležitý vycítit. No. No a mám to rád. A mluvíte s nimi jako anglicky? No a co, když neumějí anglicky? Tak mám to vždycky někde. Já se snažím cestovat především do zemí, kde se domluvím aspoň trochu, anebo v těch zemích hledat lidi, se kterými se domluvím, protože je to pak mnohem zajímavější, ta konverzace. A třeba na té cestě do Santiago je to ohromně jednoduché, protože tam vlastně fakt asi většina lidí, kteří tam putují, tak vládnou angličtinou, aspoň v nějaké podobě. A navíc jdete měsíc, takže máte spoustu času na to si to vysvětlit. Měsíc. Já vy pak jdete třeba vedle sebe jako takhle, nebo spolu jako? No tak ono, jak každý chodí jako podobné množství kilometrů denně, tak to tak je. Že vlastně, jo, tak to tak, a že vy, na konci se může jít i v houfu. Jako to už se všichni znají potom. Jo. To už se všichni znají, všichni se zdraví, znají se jménama. Jo. Už se těší, až do toho Santiago dorazí. A tam se jako rozpustíte. Na se všichni rozloučí a jedou domů. Ne, jestli ta Čína, to mě hrozně jako zajímá. A jak dlouho jste tam byl teda u téhle rodiny? Ježíš, vždycky jenom jeden den. Když mě pozvali, a jeden tak takhle stal s jinýma zase někde. Jako. A šel jsem dál. To podle mě host smrdí už, v mém případě už první den. Teda. Ne, ale druhý den nikoho... zase byla chlastačka jako taková. Ale... A taky ne každý den. A nikdy jsem u nikoho nespal 2 noci, vždycky jsem ráno se zvednul, poděkoval jsem, rozloučil a, jsem se. A co ty Číňanky, jak na vás reagovali? Co myslíte, líbil jste se jim? Já myslím, že ne. Jak jste to poznal? Říkal jsem si, že to bude jako s Evropankama. Jo, no, tak ono se to těžko pozná, když jako člověk tam nežije, tak oni mají jiný projev emoční v obličeji a tak. Já si především myslím, že jestli něco nebezpečného člověk může dělat na cestách, tak je to přesně to, se jako v těch exotičtějších zemích honit za holkama, tak jsem to nikdy nedělal. Oni můžou se honit za váma, ty holky, ale. Tak to se nikdy nestalo. Nestalo. Policistka jednou přijela. Ona v té Číně ještě hodně lidí si vykládalo moji přítomnost tak, že jsem asi jako ztracený člen nějaký výpravy. Jo, že jste tak. A že mi musí pomoct. A tak často volali policii, která přijela, že mi jako pomůže. Že? Co je za problém? Já jsem jim vysvětlil, že vůbec pomoc nepotřebuju. Jsem jim ukázal pas, tam jsem měl to vízum platný. Ukazoval jsem jim, že chodím pěšky a tak. A jednou teda přijela policistka, tak to byla jediná holka, co se za mnou honila asi v Číně. Prosím vás, co myslíte, má se chodit s těma tyčkama? Jo, ono to má výhody. Je to, jednak vás to naučí si prohlédnout ten svět kolem, protože já hodně často si je někde zapomínám. Jo. Takže se pro ně pak musím vracet. A druhá věc je, že je dobrý, když jsou někde psi a psi jsou prostě třeba v Turecku, mají ohromný psi a tak si ho můžete takhle tou holí, ne, že byste ho byli, ale si ho odtělá. A ještě je třetí věc, že to je fakt jako lepší na záda asi s těma holí. A je vidět, že jdete daleko a že jste fakt chodec. A taky vlastně vidět, že jste chodec dneska už všichni. To je odznak chodce, ty chodecké holí. Všechno to. No a tak vy jste prošel Čínu a pak jste šel Nepál, nebo co jste to říkal? To jsem šel předtím. Já jsem tehdy letěl do Nepálu. Prošel jsem si takhle pěšky, šel jsem z Katmandu k Annapurně, obešel jsem takový trek kolem Annapurny, šel jsem do 5,5 tisíc metrů
A pak jsem šel na jich do Lumbíny, to je rodiště Budhy. Já si ty místa vybírám dost jako náhodně vlastně, protože ona je zajímavá, jenom ta cesta, to není zajímavý, jako kam dojdete, že jo. Přesně, po Česku taky chodíte? Občas, no. Jo, a kam jdete takhle? No tak na výlet. No, ale kam? Máme v nejhustší síť značených turistických tras na světě. Já vím, no. A máme nejvíc na světě? No, nejhustší. Nejhustší. Jakože ta hustota srovnatelná je to jenom ve Švýcarsku snad, no. Jo. A tak si prostě vyberu a jdu. Nejlepší je brát červenou vždycky, to se málo ví, ale červené ty vznikly jako první, protože se původně značilo jenom červeně. A jsou to ty nejstarší trasy, které spojovaly ta nejvýznamnější místa. No ale jako nějakou dlouhou cestu v Česku turistickou? To jsem nešel, ale je to teď velmi populární, chodí se ta stezka Českem a chodí se severní a jižní cesta, myslím, že každá z nich je 1000 kilometrů a vůbec mi přijde úžasný, že lidi tu krásu toho chození pěšky daleko objevují. A je to ohromný trend, že jo, chodí se ty treky ve Spojených státech. Já ohromně obdivuju lidi, kteří to zvládnou, protože to je strašlivě náročný, jako nesrovnatelně náročnější než jakákoliv cesta, kterou jsem podniknul, jak převýšením, tak tím terénem, tak těmi zvířaty a tak dál. No a myslím si, že skutečnost, že to dělá tolik lidí, tak není náhoda. Prostě na tom něco musí být. Ne, to je a tak je pravda, že to je tradiční. No ale na druhou stranu, tak tady v Česku jako si nemůžete vybírat, že půjdete mezi Hustě a Říce osídlenou oblastí, je to tak míň víc, akorát, že se vyhnete městům, že jo? No, ale mně přijde, že zase jsou krásný u nás i ty města. My máme moc hezký města. No to jsou, no ale tak dobře, ale tak na to město mě nepřijde ideální tam chodit pěšky, protože jdu z města někam se projít, no, do přírody teda. No a proto je krásný, že můžeme třeba sednout na vlak a jít na Slovensku. Já vím, teď chodím po Slovensku. Vy jste teď fanda na vlaky, já jsem na vlaky fanda dlouhodobě. No, mám hrozně rád vlak. No, taky z vlaku vidíte krajinu, kterou odinut nevidíte než z vlaku. My jsme třeba teď měli jezdit do Tater se ženou v pátek, jsme měli koupen lůžkový vlak noční, podívali jsme se na předpověď počasí, mělo celý víkend pršet, já jsem říkal, Karolínko, já jsem ještě nezažil, že by pršelo, řekl celý víkend pršelo. Svoji oblíbenou větu. A Karolína řekla, jedeme do Krkonoš, tak jsme byli v Krkonoších. A vy jste přijeli do Krkonoš a už jste šli zase, jo? Já už jsme šli, tak tam jsme šli nějaký tak přechod 25 kilometrů. A je to krásný, že jo, jak prostě je krásný. Ne, to je. Jak to jde? Jak... No on tam jednou zůstane. A říká sobě, že zázrak medicíny ještě to ukazuje těm lidem, jak ten kloup, jak to funguje. No tak jo, tak je pravda, že takhle je to prostě buď a nebo, no. Buď se to vyléčí, anebo vám tu nohu prostě zdevastuje definitivně, že jo. Ta chůze. Ale jde to vyměnit. Nohy, klouby. No. No, já už, že mě je 31 teď a hodně sleduju ty pokroky medicíny a v mnohem už sázím na to, že to jako vyřeší ten pokrok té medicíny. Je to jako auta, no, prostě po těch letech, kilometrech musíte na nový klouby, nový čepy, nový destičky. No, právě, a já už tak 31 to mám nějaké. Ale s některýma dílama jsou jako problémy u lidí pořád, no. Třeba vejfuk furt není vyřešený. Jako... Jsou tam některé věci, to, ale jinak je to velmi podobné a lidi mají kyčle, kolena, ještě si libujou, že to je daleko lepší, než dokud měli ty kostěný a tak dále. A vevnitř tady mají taky různé součástky, to všechno pípá, bliká, diody. No tak je to velký pokrok a díky tomu se taky prodlužuje ten věk, ale tak chůze by měla být zdravá. Akorát, že tohle jsou velký porce, ne? Tak říká se, že před 10 000 roky lidi nachodili denně nějakých 20 až 30 kilometrů. Taky v průměru umírali v 35 letech, ale říct, no. Chodili. Všepaká prošli a bylo po nich, no. Myslím si, že je to ten nejpřirozenější způsob pohybu. A to se říká. Podle mě nejhorší nedělat nic. To asi je pravda, ale říká se, že to je nejzdravější, nejpřirozenější, ne asi takový ještěky.